nádhera. Přesně, když to máš prostě. Velké balení. Do Chorvatska. Šedele. Nádhera. Akorát. Tak máš potom. Vidíš to, Natálko? Krásné. Toyota Auris 13 je na místě v Mikulově. Dobré ráno. Taky to je. Tomínku, stůj. Neřekl jsi mamince, kde jsi seděl, že ne? U babičky v autě. Řekl jsi to mamince, kde? Nebo ne? Před nama. Už pojedeme kolem nich zase. Spaná bída. Dement, ty vole. Mamko, zamávej mi. Usměj se pěkně na mě, mamko. Tady je něco, dívej, hostinec, nebo co to je? Jo, hostinec nějaký. Jo, restaurace. Krásná krajina. Babička krásná, zamilovaná. Před náma dáda. Dáda před náma. Tam jede. Tam jede. A dovolenou. Na dovolenou. Tak museli jsme to trošku přeorganizovat, tady zasedací pořádek. Natálka je teďka vepředu, protože Tomáš byl proti nej a potřeboval spinkat. A my jsme s Emičkou vzadu. Ano, Natálka. Ano, ano. Babička, ty jdou. Tak si ti ohřeje na kapu. Musíš si to pak zadělat. A nebo chceš tehení jaj? To je oběd. To máš váhu. No tak si mi tráhni a zvaž si to. Máme, Je tam žoba. Co? Kakao máš? Pětky kubičky. Co? Můj bufet. Pepe. Jo, jo. Strejda Románek si dal na opravování aut. Jo, máte to sdílí, že? Už pojedu, už já jsem v té skupince do Chorvatska a dávají taky někteří, že prostě počasí posralo. A někdo zase psal, že třeba mělo pršet a nakonec nepršelo. To je Romek. Tady na prahu, dívej. To je nějaká kolčava. Češi to vypadá, vole, na nějak... Co to je, kurva? To jsou Češi, vole. Ty to vezmu. Kurva, novej van. Co vláda už zamuje. Či už je 3 auta před náma. Ty vole, jak to skáče, jak koza, že? Ty píčo, fuj! Já to se ti necítí.
Ty pičo, tady máš kapličku, ty vole, kopec důle. Pičo, tam nevidím nic, ty vole. Brzdí, Prvé brzdí. A proč mám brzdit? Neblbni, tak může... Co může? Nech toho. Já mám na to. Ty jsi jak šílený. Ty jsi špiča. To je jako... Ještě Ještě dva? Pičo, tam může nic. To pojedeme po chodě. Tady by se dvě auta nevyhly ani. To bude na té vrchu, to je ono. Jo, úplně tam na vrchu, že? Myslím si to. To je sexy, no. A nebo to bude tady ten posed. Tam ti posadíme. Romana tam dáme, ať nesmrdí u nás. Ale Si dáme víno, nevadí. Ale to je krásná cesta, ty vole, já to miluji, ale potřeba bych jet rychlej. Ale to je tady stopka nějaká. Tady vidím, tam na té trase. Skočilo. Tady ne, tady jsou soby. Soby, 800 metrů, pičo, to bude nějaká chýš v lese, kurva. chatrče. To nechce jet na tu trojku. bude doprava za... Tady vidím zrcadlo, doprava, a proč nejede? Nejede, vidím. Pičo, tady nemůže nic jezdit, kurva. Ty pičo. Krásná cesta, kurva. Babička říkala, že to je bomba, ale nečem to, že mám kopce, že nám dají piče. Ty vole. Bomba, že? Já jsem říkal, Já jsem to tam musel najít. Pachalové, nejezdí na ten kraj, pachalové. Brzdí. Klárka, brzdí, nevím. Adatka. Tati. Babička, ale úplně psycho. Já jsem měl pokračovat. Mlázinec, krása, piče trmíhle, to je boží. Já jsem na tebe kapce. Tyhle trmíhle, Protože to je minutu až nám navrhu. Jdeme na hřiště, jo? Tomášek pěkně si hraje s kamínkama. To mi udělej pápa Strejdový. Udělej pápa, zamáváš? Děkuju. Ukáž Strejdo, zamáváš mi? Strejdo. To je to, no, tak ne, no. Tady stejnak nejsi! Ahoj. Dobrá notička. Že jo, to potřebuješ. Ty fotíš nebo co? Jo. No nedělej. Ty darebák, jeden.
ty rybáky. Je. Ale ty proudí tady jsou dobré. Jsou exotické. Proudí z boku dome. Já vím. Ještě, že já nemusím tahat všechny cifry a mám. Jdeš si podívat ven tady, Tomášku? Podívej, to je tady krásné. Já děkuju. Jo, jdu. Tak on si taky spát, on si taky. To mi co se děje, Vůbec si to nemáš. Jako... Tady Ty bylo. vole, tak to já. Jelikož ten je velký. Zítra se musí namazat krémem. Tak Emíčku. Emíčka říkala... Ne, tak to si bys prdol nahoru. No počkej, ale Emíčka... Počkej, ale... Tam už nebude pršet. Má pršet. Má pršet. Takže já si Pojď tam, ale já tě zvednu. Kamamínku, prostě jít s tebou. Pojď sem. Ale co ty si na chvíli. Jsem ještě neměla vrchu. A už jdeš? Mám igelitky z Alberta. O nás kuratka. Počkej, mami, pojď. Jsi rád, že jsi podědový, tak jako? Ne, moc ne, ale s tím se musím naučit pracovat. Dneska je pár bývá, tak je to jedno. Má problém, protože ona říkala, že nemůže usnout. Bez telefonu. Ale ona má vybitý telefon. Hezký hačej. Kravičky. Tam u tebe. Už nás čeká Chorvatsko. Jo. No za chvilku. Tady máme první mýtnou bránu. Jistě. Vezmeme si lístek. Jenom bereš lístek, lásko, jenom normálně najedeš. A vezmeš si opatrně si najeď. Tak. Ne, jo, zmačkni. Tam je lístek už. Ten já No a vem ho. Jeď. Ty jenom vezmeš? Jo, dobrý, jo. Co je, miláčku, co tam nemáš? Natálka ti to otevře. Otevře ti to, jde. My tady máme pohodovou atmosféru. Bavíme se o tom, jak to vypadá v posádce číslo 2. Jo. Kravička je nervózní, děda už tam takhle. Dědu mi vypadl zub. Super, kravička, zubaře. Tady kasacink. To bude hello.
Tady. Nevzali jsme ti kapy. Já říkám, kde jste si hrnuli tady. Kémonu. Máte melounek? Jo. Dobrý? Ten oranžový už zkoušela? Ještě ne? Mandarinka. To není mandarinka, Emi. To není mandarinka. Jo, jsou tam sami, ne? Jdeme na Krtský most. Velký most. A pod náma je moře. Tisíc. Za 6 nocí. Ano, bude to vám, prosím tě, jestli máte dobře. Tak co na ty dobrý? Emi, dobrý? A já jsem ti předtím říkala. Ano. Dáme bazén. Počkej, nemáš boty. To bude v kuchyni. Jsem objednal počas. Slunce svítí. A co když bude hnusný? Prosím tě, Oříško, Rome. Za 8 €. 6. No, tak to je Zmatky, všude zmatky, zmatky. No, to nevím. Tam a... Babička prej. Podívej, podívej. Jo, tam už je moře. Podívej. Hodně. Cítíte to? Já už trošku cítím moře. Teď je roztrh a ošutrý. Tam až vzadu. Musím být na druhou stranu. Už jenom to sluníčko, Romek, kdo ho objednal? Udělá to, že nechci jít a já. To neviděl, ale to bylo houpají na vlastním rozpočtu, si s vámi znát. Bar, tam je hašíš bar. Tady je to legalizované. A tady máš doma jen trojkový, ale dostaneš sipo. Většinou sipo. Ale sipon taky. A to je na neutralizování chutí. Já jezdím. Patrně. Jo, dělám ho.